Pojďte, pohodičko, hezky ve vanice. Jídlo hezky. Mám jezko, půjdeš pryč. Ne. Běž. Mami. Pardon. Sprchuju, jako, že běž pryč. Ty Máš poslanou adresu. půjdu. A nepodám. Sorry, západě fakt jo. Že máma ti napsala No, dřív výborné. A hezká sprcha. adresu. Pohodička, takže. Oh yeah. Yes. Jídlo hezky a... Hezky spustí, a to studený, mami, to studený, mami.